Zdarec lidi, zdarec mrkerky a mrkeři, Mike Godwin je tady dneska po druhé. Co mám nachystaný? Fog Division, český výrobce, pro mě trošku kontroverzní. Nebudu říkat, kdo to vyrábí, všichni to víte, kdo nevíte, dohledat si, najít si a dohledat si mou historii, proč je to pro mě kontroverzní. Každopádně zase namícháme v nulkách, kdyby někdo chtěl použít booster a neví, jak si to přesně spočítat, mrknout na moje webové stránky, u tohohle videa je tabulka, jak si správně míchat, v jakém poměru. OK lidi, budeme to pootevírat, budeme to namíchat, pak to necháme vyzrát. Předtím to ještě narychlo ochutnáme, jak to namícháme, pak to necháme vyzrát, pak spolu uděláme ochutnávku, pište mi na e-mail mike@godwin.cz a na webu máte soupis, co všechno čeká na ochutnání, takže mi zároveň s tím pište, co byste chtěli ochutnat, co vás zajímá a domluvíme se. OK? Čím víc názorů, tím líp a já si rád zvu lidi a poznávám se s nima. Jdeme míchat. No, jdeme vonět, míchat, ochutnávat a tak dále. Tak, máme to balené ve stylu Chubby Godla lahvička a v 10ml lahvičce aroma. Teďka přemýšlím, podíváme se na návod. Návod nám říká strašně malým písmem: nalej tohle sem, smíchej, budeš happy. OK, jdeme na to. U jedné čabiny mě chybilo kapátko, ale to nevadí, to je tabákovka, takže to si prohodím potom z druhé tabákovky. Každopádně OK, dám si to celý na jednu stranu a jdeme ovonět, mixnout. Banán. Neprůhledné flaštičky vidím jako trošku kontraproduktivní. Celkově velký takovýhle masivní balení, jakože aroma, hej, zvlášť, ještě celý v pytlíku. Já mám strach, že to přeleju, tyjo. Ty neprůhledné lahvičky jsou úplně na pytel, na rovinu. Musím koukat dovnitř nějak, vychytávat hladinu, to vidím jako velikánskou chybu, absolutně neprůhlednou láhev. Tak, půjdeme to probnout a vyzkoušíme. Takže lime cake. Černý kroužky, nemám je rád. Lime cake, ukaž se. Cítím limetu. Trošku někde v pozadí je ten cake. Je to sladký, bude to chtít vyzrát. Aby se ta buchtovka vytáhla. OK, další, banána. Banána. To je to, proč nemám rád ty černé kroužky. Banána. Příjemný banán, nasládlý. Chutná mě to spíš jak sušený nebo kandovaný banán. Uvidíme, až to vyzraje. Každopádně to není úplně zlý. Proč ne? Na první chuť se mě obě dvě zatím vyznačují tím, že jsou velmi, velmi sladký. Citrus juice. Citrusový džusík. Pět kapek citrusového džusíku. Příjemný citrus. Malinko, decentně chemický, ale já si myslím, že to s vyzráním zmizí. Citrus vůbec není špatný. Citrus je zatím můj favorit.
To není špatný. To vůbec není zlý. Tak, apple pie. Apple pie. Vyhodit černý kroužek. Pojď mi. Apple pie. Domíchaný trošku ještě s tím citrusem. Cítím pie. Cítím tam i to jabko. Není to zlý. Apple pie můžu dát semka. Tak, strawberry shake. Tak ho zatřepem, když chce. Sundáme černý kroužek. A pojď. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Pět kapiček. Není to sladký? No, není to tak moc sladký, jak ostatní likvidy. Jahoda by zrovna speciálně měla být sladká. Cítím, jak kdyby jahodovou dřeň. Není to špatný. Vyzrál. Ale zůstává mi chuť na patře té jahody, což je docela příjemný. No, to není úplně zlý. Tak, knírek. Zahulíme knírek. Dáme knírek. Pojď knírku. Raz, dva, tři, čtyři kapky knírku. A nechat otevřený kvůli kapátku. Jo. Tam cítit to koření a je tam cítit výrazná vůně tabáku. Vůbec to není špatný, to si myslím, že bude velmi dobrá tabákovka po vyzrání. A druhá tabákovka. Já to teďka pořádně odbafám, ať mám úplně čistou spirálu. Ale to fakt není špatný a to koření, no uvidíme, až se to zaleží, jo? To není zlý. Na rovinu budu úplně upřímný, nečekal jsem to. Tak, pojď mi Old Navy, starý námořník. Jestli to bude chutnat, jak se to jmenuje, tak po těžko štěv. Chutná to jak starý námořník, tyjo. Tak počkej, raz, dva, tři, čtyři, pět kapek. Tak. Old Navy. Old Navy. Taky kořeněný, ne tak moc jak knírek. Každopádně Old Navy jde do mých topovek. Old Navy se mně líbí, Old Navy mě chutná, až vyzraje, tak bude, myslím si, absolutně topovej. Old Navy mě chutná víc než knírek kořeněnej. Tak, necháme vyzrát. Vy pokud tomu máte nějaký dotazy, přijďte za náma do skupiny Antorická cigareta pomlčka vapin.cz/sk nebo se ptejte dole pod videem v komentářích. Pokud se mnou chcete udělat ochutnávku, pište na e-mail mike@godwin.cz a já už vám přeju jenom pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer, proto když se na tohle video koukáte. Pokud se líbilo, odebírat, lajkovat, sdílet, budu za to moc rád. A mějte se fajn. Rozmazlujte se, užívejte si život. Nekuřte cigarety a buďte v pohodě. Zatím čau!